V době pandemie koronaviru některým e-shopům významně roste počet objednávek, jiné ale balancují na hranici existence. Které e-shopy rostou a proč padají ty, kterým se vůbec nedaří? To shrnul rozsáhlý průzkum, který teď proberu s Janem Laštůvkou, ředitelem platformy Lemonero. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Zkusme to tedy prosím rozdělit, kterým e-shopům se teď daří a kterým ne a z jakého důvodu? Určitě. Ty kategorie, které vidíme, že rostou, jsou zdraví, drogerie, dětské hračky a v posledních také potraviny a nebo třeba potřeby pro zvířata. To jsou kategorie, které dneska rostou o stovky až 200% v tom meziročním růstu. Naopak kategorie, které klesají, tak jsou luxusní zboží, šperky, hodinky nebo třeba sportovní a outdoorové vybavení. Je to logicky dáno tou situací, která je. Lidi jsou dneska v karanténě, jsou převážně doma a investují do věcí, které potřebují převážně v domácnosti nebo na aktivity, které provádí dneska. Naopak, pokud prostě chtějí sportovat ven nebo do společnosti, tak do těch věcí dneska neinvestuje. Ta kondice jednotlivých e-shopů takto 100% odpovídá těm trendům, alebo je tam něco, co vás překvapilo? Obecně musím říct, že koronavirus pomáhá celé e-commerce, to znamená, my vidíme obrovský nárůst v návštěvnosti e-shopů, který se dneska takřka rovná vánoční sezóně, promítá se to i v nákupech, to znamená, lidi se dneska obecně přesouvají na online a nakupují na internetu. Vidíme i velký trend, který je nezvyklý a je pozitivní pro e-commerce, a to je počet nových e-shopů, které vznikají. Dneska je to takřka taky o 100% víc, než v tomto období je normální. A je to dáno tím, že velké malé střední firmy, které dneska mají zavřené kamenné pobočky, tak se přesouvají online. Takže to je jeden z trendů, který je mimořádný. A pak, jak už jsem zmiňoval, ty kategorie, které rostou a které klesají, tak to je taky, dejme tomu, nestandardní a to znamená, změnila se ta struktura e-commerce a to spotřebitelské chování lidí. Co teď musí řešit takzvané přehlcené e-shopy? U těch velkých nebo i u přehlcených e-shopů z malé a střední kategorie je to především logistika, protože ten nápor je obrovský. Oni dneska, je to jako by ty Vánoce přišly o půl roku dopředu a ještě byly takřka pro ně dvojnásobné v tuhle chvíli. Takže musí řešit procesy, musí řešit logistiku. Do velké míry taky řeší vůbec technologickou platformu, aby udržela ten nápor návštěvníků. Takže to jsou nějaké 3 základní body, které ty e-shopy dneska musí řešit a dělají skvělou práci. Už jsme mluvili taky o podvodných e-shopech dnes tedy odpoledne, které nabízejí například roušky nebo respirátory, které posléze nedodají. Řeší to Česká obchodní inspekce. Může se segment e-shopů jako takový bránit proti poškozování dobrého jména takovouto v uvozovkách konkurencí? Já si myslím, že nejlepší reklama je ta dobrá práce, která bych řekl 99% e-shopů odvádí. Takže jsou to bych řekl jednotky, které tímto nekalým a nesmyslným způsobem do toho fungování zasahují. A já říkám, drtivá většina e-shopů dělá maximum pro to, aby doručovala zboží a produkty v maximální míře a dělají pro to skvělou práci. Takže já myslím, že tohle je nejlepší reklama a obrana proti tomu, co se děje v těchto jednotkách případů. Mění zásadně ta pandemie koronaviru chování spotřebitelů? A teď se možná neptám na to tady a teď, ale možná dlouhodobější hledisko. Začínáme se v tomto směru měnit pod tíhou té stávající situace? Určitě, dle mého názoru jednoznačně. Já si myslím, že to změní vůbec, když vezmu online a e-commerce, tak způsob nakupování. Dneska velké množství lidí zkouší online nakupování poprvé. Myslím, že si uvědomí jeho pohodlí a v dnešní době i bezpečí, takže ho budou využívat i po skončení té krize. A na to odpovídají i ty firmy, které zase pro velké množství firem, třeba z restaurací, kaváren nebo potravin, je to de facto jediná cesta, jak dneska prodávat je online. Takže oni museli naprosto improvizovat, z ničeho nic měnit svůj obchodní model, jít online a najednou zjišťují, že můžou fungovat, když přijmou objednávku online a začnou rozvážet to zboží, nebo ho naopak v té své provozovně pouze vydají, tak jim to umožňuje fungovat, umožňuje jim to žít v dnešní době a zjistí, že tohle je model, který naopak funguje třeba lépe nebo je efektivnější. A tady já vidím, že po té krizi bude narůstat takzvaný omnichannel, to znamená firmy budou
kombinovat to online prostředí s tím offlineovým, to znamená, budou mít kamennou pobočku i e-shop, aby byli schopni právě, když přijde třeba taková situace, rychle reagovat. Bude to chtít nějakou zásadní změnu myšlení, aby to dlouhodobě fungovalo, nebo stačí ten impuls, který firmy dostávají právě v těchto dnech a týdnech? Uvidíme, jak ten impuls bude dlouhý a jak bude silný. Zatím vypadá, že dostatečně silný je a pro mnohé z nás je to de facto restrukturalizace celého života, když svůj osobní i pracovní život najednou trávíme úplně jinak. A myslím, že a budu rád, když se všichni třeba nad sebou zamyslíme, co jde dělat jinak, co dělat lépe. A já jsem 100% přesvědčený, že se to změní a že se to změní do velké míry pozitivně a že tu krizi využijeme jako příležitost. Jan Laštůvka, moc vám děkuju. Pěkné odpoledne. Taky děkuju. Hezký den.